A vidíte taky ty červené části, to byly zrušené instalace. Jo, vidíte, že teda u toho plynu bylo stejně tak jako u uhlí. Když se podíváme tedy dál, tak tam vidíme, že došlo k aplikaci určitých omezení, především ve Spolkové republice Německo. Takže fotovoltaika zůstala sedět jenom v roce 2014, ale v principu to jede stejný dál s tím, že teda bylo odstaveno spousty uhelných elektráren. Samozřejmě často se říká, že v Německu se staví nové uhelné elektrárny jako záložní zdroje, ale to je zájem těch monopolistů, že jo? Těch majitelů, těch těžebních práv a těch prostě velkých firm, které se domnívají, že jsou ohroženy ve svém biznesu. Když jsem hovořil o tom, že ty obnovitelné zdroje jsou především lokálními zdroji, tak jsem bych měl také k tomu ještě dodat, že v Německu téměř 50% veškerých obnovitelných zdrojů je vlastněno soukromými osobami nebo rodinami. To je mimořádně důležitý a teprve 5 až 6% je vlastněno těmi velkými energetickými giganty. Tady vidíme, proč se jim to nelíbí, protože jak bylo mnohokrát řečeno, žijeme tady v Česku. Tak, to nejnovější číslo, kolik je elektřiny, teď obnovitelné elektřiny v síti, to předčilo plány, jak jsme viděli v prvním pololetí tohoto roku, to bylo 33%. Branže zaměstnává téměř 400 tisíc lidí, čili to jsou ty lokální přínosy, jsou obrovské. Obnovitelné energie povedou ke stabilitě sítě. To se říká u nás a považuje se to za jisté, toto je, prosím pěkně, graf. Výpadek proudu v minutách SAIDI, to je anglická zkratka, která vlastně říká, že to je součet všech blackoutů způsobených všem uživatelům sítě, všem odběratelům, dělený počtem odběratelů. No, to znamená, že vy vidíte, že jak podíl, ta modrá čára, jak podíl obnovitelné elektřiny v síti roste, tak vlastně klesá, nestoupá, v některých případech, jak si přímo klesá, výpadek průměrné minutě na jednoho spotřebitele. Povedou zvýšení ceny elektřiny. Tak, podíváme se na to, jak jsou dotovány v G20, že to je Evropská unie, Spojené státy, Japonsko a další země, tak ty dotují jenom průzkum fosilních ložisek 88 miliardami amerických dolarů. Je s podivem, je to prostě příšerné číslo, které ukazuje, že tato země, na které žijeme, která je naším jediným útočištěm, které máme, je skutečně velmi ohrožená a většině lidí to vůbec nevadí. Každopádně ne tedy těm rozhodovacím elitám. Mezinárodní energetická agentura říká, že by to byl vlastně dvojnásobek, co by bylo potřeba ročně dosažení energie pro všechny, což byl takový program OSN. No, celosvětově na podporu využívání těžby a fosilních paliv bylo vydáno 778 miliard amerických dolarů, což je teda více než sedmina, méně než sedmina byla vydána potom na obnovitelné zdroje. Takže tady je jasně vidět, jakým způsobem se podporuje, co se podporuje, že to jsou kolikopolní zájmy, že to jsou velké politické zájmy a je to něco, co pro nás jako občany by mělo zcela nepřijatelné. Tohle je grid parity, které bylo dosaženo ve třetím kvartálu roku 2011. Viděl jsem teď nedávno nějakou předpověď z roku 2009, která to posunovala toto datum až někdy na rok asi 2016. To znamená, ono to všecko jde mnohem rychleji. Ona klimatická změna je mnohem rychleji než ty nejčernější scénáře, ale obnovitelný rozvoj jde také mnohem rychleji, než se vždy predikoval. To znamená, my jsme skutečně všichni velmi konzervativní a to je naše škoda. Je zajímavé, abych k tomu dodal, že během 2 nebo 3 let dojde k takzvané večerní grid parity. Já bych ještě vysvětlil, co to tady znamená. To je to, že cena z vaší fotovoltaické elektrárny na vaší střeše bez jakýchkoliv dotací a dalších a pomocných peněz bude stejná jako od dodavatele. Průměrná cena. Noční grid parity, to znamená, že já si ten svůj prout akumuluji do svého akumulátoru. Noční grid parity bude dosaženo v Německu asi za 2 až 3 roky. To znamená, že tam i v noci bude ten prout větší než distributor.
je potřeba říct, že v Německu je proto trošku dražší, že je tam asi na naše peníze asi 6,50, což je dáno tím, že je tam na elektřinu speciální daň. Tady je vidět, jak kumulativní výroba fotovoltaických nákladů snižuje instalační náklady na kilowatt hodinu. To už je trošku starší, je to z Berkeleyské univerzity. Dnes to je někdy v roce 2012. Čili my se pohybujeme už tedy jaksi v oblasti také ve Spojených státech, v oblasti grid parity a velmi brzo se dostaneme pod výrobní velkou obchodní cenu, která elektřiny skupiny není prostě výrobní, je to velkou obchodní. OZE v České republice. Obnovitelné zdroje, jakkoliv bychom mohli říct, a uvidíte na takových mapkách i konci té prezentace, že na tom vlastně nejsme tak špatně ve srovnání s ostatními státy z určitého hlediska, tak ten debakl, který tady vlastně byl a způsobil, že česká společnost a všichni jsme se s tím setkali, tak ty seš ten syčák, který má nějaký, který má nějaký obnovitelnou fotovoltaiku, jde napojit, ale mám skutečně nic, já to tam si nekůžu. Tak pokašli, který je ten panel, který patří mě a já ho rozbiju kamenem. Prostě tohle je posazení české společnosti. Průměr, bohužel. Ale jak k tomu došlo? Podívejte se, že v roce 2010 byla výkupní cena 48 eurocentů, zatímco v Německu byla 28. Byla teda o 66% vyšší než v Německu, což samozřejmě se započtením toho, že u nás je minimálně 2,5 násobně nižší průměrný plat o minimálním vzdělání nemluvě, tak to vyvolalo to, co to vyvolalo. Jestli to byl záměr, nebo shoda okolností, nebo všichni brzy, že to dopadlo, to samozřejmě můžeme jenom spekulovat, nemá smysl. A to vedlo v tom roce 2010, že podívejte se dobře na tu tabulku, nesrovnávíme se s Německem, protože Německo je vlajkovou lodí obnovitelných zdrojů, má 8x více obyvatelstva, čili my jsme na hlavu instalovali stejně jako v Německu, ale tak velká a bohatá země jako Spojené státy instalovali jenom o 1% více než Česká republika. Tohle vedlo k tomu a vedlo to k tomu to, že jakmile to samozřejmě zahraniční investoři zjistili, že tady došlo k takovému to lapsu a ta výkupní cena byla takovým šíleným způsobem navýšena, kdyby to aspoň popsali z toho Německa a ani to nebyli schopni udělat, tak oni to vyšroubovali, používají zemní vrty na to, zemní vrty na to dneska, vyšroubovali to z těch německých povíjavů mezi pozem, a my to platíme, penzijní fondy mají třeba ustříbrat, že my platíme z toho nadlepšení, které se rozpočte na každého z uživatelů, tak platíme prostě německým důchodcům prostě pene. To není špatný nápad, tak, tady jsou ty mapy, tak ve fotovoltaice, je to z roku 2013, jo, nemám teda úplně jako novější, ale my jsme vlastně na šestém místě na světě. První je Německo v instalacích, to má 403 W na hlavu a na šestém místě je Česká republika. A to bylo způsobeno hlavně v tom roce 2010. Ve větu ovšem to vypadá trošku jinak. Tam je první Dánsko, kde je 3/4 kW vlastně instalovaného výkonu ve větru na osobu a na pátém místě je Německo se slušným výkonem. My jsme tedy na dost nelichotivém 36. místě. Děkuju. Takže já děkuju všem panelistům tady. To se divím, že vůbec jsme na 36. místě, protože já těch větrníků tady u nás viděl asi 15, teda, ale jsem někde skrývé. Takže já si myslím, že teďka bych se zeptal panelistů, jestli sami chtějí mezi sebou nějakým způsobem se doplnit, okomentovat či dotázat mezi sebou teďka. Já bych něco chtěl doplnit ještě k tomu zákonu, protože ta organizace, kterou tady vystupuju, jak na evropské úrovni, tak na české úrovni, Eurosolar, ta vlastně stála u zrodu, jak už bylo zmíněno, tak Herman Čech byl prezidentem toho Eurosolaru, a ten zákon se stal jedním z největších vývozních politických artiklů Spolkové republiky Německo. A byl přijat více jak 60 zemí.
Takže je to ten zákon, není to ani ten anglický zákon o té úspoře emisí oxidu uhličitého, ale je to na začátku stál tenhle ten zákon, který bohužel byl tedy adaptován do České republiky takovým nešťastným způsobem, jak se už zmínil. Ještě bych možná řekl, to tady nevzniklo, že my jsme přišli jaksi do toho, když jsme srovnali Česko a Německo, takže jsme přišli jaksi do půlky někam toho procesu. V Německu už to bylo rozjetý, protože tam to celé nastartovalo tím, že Bundestag odsouhlasil 100 000 slunečních střech, protože aby se to zlevnilo, tak je potřeba, aby se to prodávalo a aby se to vyrábělo. A pak nastupuje tzv. Scale effect, neboli s objemem výroby klesá cena proporčně. To ví každý ekonom. Tak to bylo v roce 91. To bylo v roce 1991. Já osobně považuji tenhle ten krok za... Ani tady nic takového nebylo. Já jsem právě v Římě byl na předávání evropských cen a italských předkrokem a tam ten prezident, dnešní Eurosval, první architekt taky, profesor architektury z Lichtensteinska, tak ten tam promítal fotku tady z Plzně, já nevím, kde jsem si nikdy neviděl. To bylo prostě obrovský pole, relativně velký pole, plný fotovoltaiky a za ní byly domečky, všechny otočení taky na jich, podle těch zvanelů, a na těch nebyla prostě ani jedna. Já chápu, že pro toho investora je to jednodušší, že se to hadovat s každým majitelem toho domečku, ale je to prostě absurd. Já jsem se právě chtěl tohleto zeptat, jestli máte nějaká čísla o tom, jaký je podíl vlastně těch instalací na zemědělské půdě a na střechách u nás a v Německu. Kolik procent je u nás na půdích a na střechách a kolik je to v Německu? Protože to v Německu jsem viděl, existují tam taky elektrárny na půdích, ale z mého laického pohledu je to prostě 10x méně. Já to úplně teda přesně nevím, jestli ta otázka směřuje na mě, já to úplně přesně nevím tohle, ale taky bych to tak asi typoval. Protože tady ten největší objem, který udělali právě ti zahraniční investoři, že jo, nebo i domácí velcí z nějakých zase zahraniční peníze. Na druhou stranu, já nepovažuji fotovoltaiku na polí jako za něco zásadně špatného, jo, protože ta půda pod tím zůstává, když se to hodně provozuje, tak se nedegraduje. Naopak fotovoltaika vyrobí z jednotky plochy 10x víc zhruba než biomasa, která by se tam pěstovala. Takže na tom není, nebo teda 30x, ale takže na tom není nic špatné a myslím si, že by se klidně na těch polích zase mohlo s tím nějakým způsobem na těch brownfieldech tak jako pokračovat, až se uklidní v podstatě tedy ta verze. Já s tím souhlasím, s tím lezím, akorát v tom vidím prostě to, že do toho nebyl já. Já tam vždycky vidím v tom tu sociální stránku, že to do téhle hry nebyly vtaženi ty lidi. Ne, jasně, priorita střechy a tak, jasně, protože jasně, je to okamžitý, ale je to tam jedna pokud z hlediska celkový bilancí. No, jasně, dívám se na to stejně. Takže já myslím, že teďka už slycháme dotazy taky publiku, Honza Zeman se tam asi jako první. Tak to pamatuju, jedna zásadní otázka s tím, tomu zákonu o hodnotových zdrojů energie, respektive to, co je z roku 2005. Jsou tu dvě možnosti, no, buď tam připadají kmotři, tak jak znám, jak by to bylo zase tebě manipulovaný, s tím viděli dobrou věc, jako jo, a nebo vydělali prostý dobře. Já když jsem upozorňoval, tak jsem byl díky druhý dva. To bylo ještě tam, když se předvídal, jo. Tak já si měl trošku dojem, že trošku jako i z toho parlamentu existují ty záznamy, takže tam je i se dá trošku vystupovat, kdo opravdu jak si prosazoval prostě ty takové ty zvláštní drobné změny, které potom ale... Komunisti a ČSSD. Já to nevím, já jen říkám, že si myslím, že z těch záznamů z toho parlamentu se to dá vystupovat. Ano, změna byla poslankyně ČSSD a nežel Takže další dotazy, které máme tam. Já mám dotaz takový, jestli někdo spočítal, kolik by stála energie vende u nás? Protože to je v podstatě finanční záležitost a je to politická záležitost.
že u nás se energie vedne neuskuteční při současném provázání ČEZu a politické elity, dokud nebude ČEZ na energii vende vydělávat. Takže myslím si, že naše ekonomika za současného nastavení není schopná, pokud se nerozhodne politicky, energii vende podpořit. Samozřejmě časem třeba za 8-10 let se to vrátí. Ale při příjmové hladině naší je energii vende z iniciativy občanů a při politickém nastavení je energii vende málo pravděpodobná, zejména když ČES slibuje, že energie bude levná jenom tehdy, když podpoříte Temelín a když podpoříte těžbu hnědé uhlí. Takže ono je to těžké. Energii vende je potřeba spočítat ekonomicky. Spočítat, kdo by to zaplatil a spočítat, kdo by ten náklad nesl. Já se ještě k tomu, to, co Anička Plášková říká, ještě budu mít jeden dotaz. Jak vidíte to, že dnešní elektrárny v Německu, zvláště prostě ty jaderné elektrárny, teda pardon, ty hnědouhelné elektrárny tady u těch našich hranic v Německu, chtějí koupit například severní energetická, chce tam kupovat ty elektrárny vlastně po Vattenfallu. Jakou v tom vidíte logiku, nebo jestli opravdu je to jenom tak, že to doufání v prosazování toho lobbyingu, nebo jestli v tom vidíte nějakou strategii jinou? Já bych nejdřív k tomu politickému nastavení, nebo energii, nebo jakýkoliv změnu v energetice, nedokážete udělat ze spoda, to je nemožné, to musí být nastaveno politicky. To, jak to vidíte třeba, jak jsem vám tady vysvětloval, od 1.1.14, když máte fotovoltaiku, tak musíte za dodávky tlačit, dosíte tlačit peníze. To je prostě neuvěřitelné. Pokud to politicky nenastavíte, ten koridor, neuděláte si nic, když vítr je lacinější, fotovoltaika dosáhne parity i u nás do tak jednou, dvou, tří let, ale pokud za to, že budete mít fotovoltaiku a budete muset za to platit peníze za dodávku do sítě, odměna 6% tržní ceny, tak nic nezměníte. No to je to, co říkám, tak, že musí být politika. Ano, ale ne, to je o společenskou objednávku, informovanost občanů. Vy to musíte, my to musíme u ty politiky objednat. My musíme být dostatečně informovaní a tu objednávku poslat nahoru. V tomto velice těžkém prostředí, kdy ČEZu byla minulý týden dokonce udělena výjimka o udělování, o zveřejňování smluv, mám z toho strach, co se s ním stane, musím říct. Jaké informace? Připomně. No, například, jak to prostě chodí, například smlouva, že prostě se to lidi nechají líbit, nebo dobře, tak o smlouvách, dobře, něco v médiích proběhlo, ale asi tomu teda naprostá většina lidí vůbec nerozumí, nebo je to nezajímá. Mě zajímá to, proč ta společenská objednávka prostě nevzniká, tady sedí nějaký kroužek zasvěcený, který si tady půjde něco mezi sebou, ale vlastně jak to, že nemají lidi, kteří tomu teda evidentně celkem rozumí, sledují, jak to funguje ve světě. Já se omlouvám, protože nejsem z tohle oboru, ale proč zajímá mě to, tak jak to, že nemají vlastně vůbec žádný vliv. Protože nejsou informováni, nebo jsou špatně informováni. Ne, jste jako vás. Prosím? Například, vy jste informováni. Ano. A jak to, že lidi, kteří to studovali, kteří prostě se orientují i v tom, jak... A vy jste, myslím, přišla později, já jsem tady ukazoval třeba obrázek právě ministerstvo obchodu, tady udělá odlozeně, takhle tady je masírovaná, nebo tady je třeba řečeno, že jaderná energetika zatěžuje CO2 třema gramama. Ale můžou lidi jako vy, nebo já udělat, aby se to změnilo, to by mě zajímalo. Jestli můžu
Konference udržitelnost nás čeká. A kde se to dostalo prostě jako do širšího povědomí? Nebo takhle, ono samozřejmě debaty na internetu, Česko, to je známý pojem jako CZ a podobně, ale vlastně to nikam nevede, že když se lidi zatím. Jestli můžu... To je prostě realita, že jsme pozadu ty desítky let v demokratickém systému, v debatě společenské, ve vzdělanosti lidí, jak tady padlo, asi jste nebyla, i v Německu ty velké koncerny, ti odborníci vyhlašovali, že to není možný jít výše z procenta, paní Merkelová tehdy. Takže těch vlivů je víc, ale hlavním je opravdu to, jako lidi to neuděláme, to opravdu musí být jakoby nahoru ten tlak, protože třeba ČES dělá tisíce debat pořád, dělá tisíce debat po školách. Má peníze, kde zase vysvětluje, jak je to perfektní to, co on dělá. No. A teď třeba ČES sice má teď divizi pro obnovitelné zdroje, vyhlašuje, že bude dělat lidem baterky, fotovoltaiky, ale zároveň se teď chystá změna distribučních tarifů, že budeme platit za distribuci elektřiny konstantní částku. Takže tím se zase úplně znevýhodní jakékoliv domácí instalace. Jo, jedna věc je, že bude fixní částka za OZE podle jističe, ale od příštího roku má být celá distribuční poplatek fixní. Takže demotivuje. Jo, a toto probíhá... Já rozumím tomu, že peníze vládí. Já myslím, že tady ten problém, na který narážíte, vychází z toho, že vlastně v těch mainstreamových médiích mají obrovský vliv agentury. Já totiž tohle to sleduju a vždycky v novinách, nebo je taková malinká nenápadná zprávička, kde je nějaká zajímavá téze, která je pro ten ČES. Ten ČES a všechny tyhle ty velké instituce obrovský prachy vkládají do tohohle z toho. Proti tomu stojí vlastně malá skupinka lidí, kteří obhajují obnovitelné zdroje, které jsou velmi odborně fundované, je to na mnoha webových stránkách, ale do mainstreamových médií se to prakticky nedostává. To znamená, ta široká veřejnost de facto tuto informaci nedostává, pokud nepůjde na ty specializované webové stránky. A to je ten malý. Takže veřejnost je zblblá, zmanipulovaná. Já bych taky něco rád. Tak ještě k tomu jde tady teď. Já bych vám všem vyčen tady přednášejícím. A dávno se paní ptala, proč česká veřejnost, já třeba vůbec nechápu, proč tady v Čechách to všichni nazýváte energiewende. My jsme Češi. A tady nikoho nenapadne. Češi jsou teď tuplem alergický na Němce. A teď s uprchlíkama ještě víc. A navíc si myslím, že ani každý tomu nerozumí, co ten výraz znamená. Takže proč i vy všichni používáte ten výraz, když jsme Češi? A to bych řekl, že právě i proto je to pro lidi tak otevřitý téma, že vlastně si řeknou, no to já se můžu vykašlat, tamhle je mnohem víc lidí než tady. A to dá se víc lidí nepřehledu, kdyby se to přeložilo. Ale je to určitě dobrá poznámka. No ne, ale... I toto je... A to teď je třeba Kurzarbeit, mi se to vždycky zvedá, že lidi by to slyšel. A ještě říkají ten Kurzarbeit, no. To je úplná... Já měl jednu praktickou otázku. Do Kurzarbeit. Fotovoltaika v podstatě stojí a padá s možností kupovat energii. A mě překvapilo, že jste říkali, že v Německu už používají baterie, že to je určitě pečově na vykrývání malých. Já totiž vůbec nevím, že by takový baterie někdo vyráběl. Tak to má dělat Tesla v Americe příští rok. Že? Ale tady v podstatě celé, tak tady je akorát olovo. A to je bezvadně funguje na mobilní nohách, kde já přece to prostě mám elektřinu zadarmo, ale jako na rodinném domku už je to ekonomicky prostě ještě nevýhodný. A v momentě, kdy já budu moc akumulovat energii, tak se mi vyplatí fotovoltaika a pak řeknu ČESu takhle a i tu ráno se začne něco být, protože to bude od spoda, protože já se budu odpojovat od ČESu, ale dokud vlastně nebude vyřešená akumulace té energie, tak pro mě jako pro praktika, který bych to chtěl používat, je to vlastně jako za mě nemožné. Jasně, to je ten správný bod tohle. Chtěl jsem akorát říct, že samozřejmě ten
Elon Musk, jo, který má tu Teslu, geniální manažer, který prodá něco ještě na to, ani nepostavil fabriku, protože má skvělý jméno a prostě umí to. Ale to ze stejný dělá firma Y3, prostě v Německu už asi 4 roky. Úplně to stejný, na zeď, to, co dělá Tesla prostě. Jo, v Německu to nabízí třeba v loňský roce 70 firem. 70 firem vám nabízí bateriový systém pro rodinný domečky. A to je právě, o to tady mluvíme, to je ta informovanost třeba. Vy dokonce se o to zajímáte a nemáte o tom ani tušení. Jo, teďka třeba právě ten Čes koupí teďka zónem baterií a nevím, co s ním bude dělat, že tady to nebude asi nabízet, protože on, že ten trh je v Americe, to bude asi prodávat v Americe. A říká, problém je s tím, že ty ceny byly dost vysoké. Teďka ty ceny padají rapidně, musíte si třeba zajet na EES a na Electric Energy Storage, které je největší veletrh na světě, vždycky v červnu v Mnichově, který je zároveň s Intersolar. A teďka ten vývoj jde dál od těch bateriových systémů pro rodinný domečky, které tam byly třeba před 2-3 lety skutečně hit, jo? Tak teď se jde ke kapacitám 100-150 pro malý výrobny, pro rodinný podniky. To byl největší trh třeba letošního června na tom EES Mnichově. Tady o tom nemá nikdo ani tušení. A to je právě to, co říkám. Jo? Tady je tak mizmá informovanost. Tady třeba byla, minulý rok třeba tady byl, že jo, ten Nuclear Energy Conference, tady byl třeba ten Michael Schneider, no? A tady třeba se stopla informace do médií, jo, tady vůbec se nejde, a druhý den byl článek od Zemana, že potřebujeme jaderný prostě elektrárny. Říkám to prostě, když stejno tady v tom doličku, tak jako vy říkáte, já bych se rád koupil, tak jenom se podívejte jenom za tu hraniční čáru. Ale já jsem jako samozřejmě po internetu toho čas hodně, ale víte aspoň přibližně teda kolik tam stojí kilovatka, nebo srovnat to teda s tím, co bude nabízet teda ta Tesla v Americe. No, ta Tesla v Americe nabízí tak asi 7 kW, 9 kW, dvě výšky, který má asi tak za 4,5 tisíce dolarů, to je skoro jedno, jako, ale vy k tomu ještě potřebujete, jo, takže to už si můžete spočítat, ale teďka to je skutečně jenom, ta baterie je skutečně ještě pořád, ten je úžasný, to je jenom napuclák, jo, to je prostě baterie, ale vy na to potřebujete řidiči jednotku, ale třeba to je další věc, jo. A teďka teprve teď to trošku dobíhá, teďka třeba ta firma, co jsem říkal, Fennekom, z Deggendorfu, ty vám udělají řídící jednotku asi za 300 až 1000 euro a ten baterový systém vám dodají k tomu taky trošku dráž, tak za 5-6 tisíc euro na těch asi 5 až 7-8 kW, perfektně vám to bude fungovat. Jo? A teďka ale to je teďka ty řídící jednotky k tomu, to je teďka skutečně asi už několik měsíců teprve. Teďka dokážete řídit tou řídící jednotkou naprosto perfektně třeba tepelný čerpadlo. To bylo taky asi v roce 2010, už si říkal, už to bude fungovat, ale teďka to asi rok už funguje, ale opravdu perfektně. Teď se to prostě s tím rozjel. A třeba ta firma Fennekom, co jsem vám říkal, v Deggendorfu přijedou k vám na Montujo. Konkrétně. Kromě toho, já jsem jenom, když se bavím u té Tesly, tak jako docela zajímavý je, že v Norsku je dneska Tesla nejprodávanější auto. Protože jestliže si tam koupíte normální auto na benzínový motor, tak tam platíte daň asi ve výši 3/4 ceny toho auta ještě navíc v Norsku. Zatímco ta Tesla to nemá a ještě dokonce mají takové drobné vychytávky, že sice si musí zaplatit vlastně odebírání elektřiny ze sítě, ale ty místa jsou v centru a už pak neplatí za to parkování v tom centru. Takže opravdu tam prostě to velice frčí. No to je další věc elektromobilita, že jo. Teď to nikdo nechce, že jo, protože dokud automobilky budou spát elektřinu do stávajících aut, tak je to nesmysl, jo. Dokud stát nebo teda město neřekne prostě dobrý, elektromobily mají parkování zadarmo, tak jo, ale v momentě, kdy opravdu by to byly elektromobily a ty lidi, co z těch příměstských oblastí chtějí jezdit do města, by měli zadarmo parkování, tak ráno tady jako se začnou kupovat elektro. Už jenom možná půjdu tomu, já jsem byl v takové radě pro ty nový, nebo
novou malý pražský stavební předpis teď na jaře tohohle roku. A tam prostě jsem se snažil prosadit různý jako dramatický věci, například třeba i tohle. A nakonec to skončilo na tom, že teda oni přijali, ono to nakonec je úplně asi zrušení a nepřijatí, byla taková hraní ministerstva pro místní rozvoj, že teda bude, pakliže bude aspoň 20 parkovacích míst podzemních garáží, takže tam bude aspoň jeden nabíjecí stojan. Je to jako hezký, ale do ničeho. Já jenom tady k tomu, co od pana Smrže promítáme. Tady je něco takového, co jsme zrovna teďka na té Šumavě, kolega z Německa vlastně říkal, u nás tyhle ty lidi, co tam vidíte na těch fotkách, jsou ekoteroristé. V Německu jsou to protestující, kteří používají ne legální, ale legitimní způsob protestu. Jo, a to je, myslím, taky docela výrazný rozdíl vlastně postoje vůbec jako k těm lidem. A v životě to v Německu, teda i co já byl, nikdy neřekli, že to jsou teroristi. Taky já jsem zatím neviděl nikoho z nich teda používat nějaké teroristické metody, možná, že někdo jiný, jo. A to je máte i v tisku. A já jsem třeba tohle, jako teroristé, já jsem si myslel, že jsem tady pár let, tak mě to několik let trvalo, než jsem to vlastně si to spojil s tím hnutím v Rakousku třeba nebo Německu, jo. Já jsem si slyšel, že tam někdo bude, že tam někdo jako střílí nebo tak, jo. A to je, takže to je, jo, ta informovanost, no. Já jsem tam byl na těch demonstracích Berlíně a myslím, protože myslím si, že aspoň tam někdo je z Čech, ale tam jsou prostě desítky tisíc lidí, jo, to možná si to nevidí, ale je tam třeba to tisíc vězor, ale tam to po těch tátích, tak prostě to něco úplně plná lidí, jo. Prostě není žádná, tady zkuste udělat nějakou demonstraci a přijde 20 lidí. To je prostě občanská společnost, je to věta, energetická proměna, já děkuju za to takhle, já si to myslím nepoužíval to ve reálu, už tak se za to hlouvám. je to pravda, člověk má mluvit s tím jazykem, kde je, jak to pak rozumíš. No já nevím, jak by se tomu říkalo jinak, ale asi to bylo rozhodně. To jsem vinil já jsem teda do toho nazval, je to jenom závodce. Lukáš, ale to je jenom závodce. Se píše i v novinách, když jsem byl, nebo... No. Já možná jenom, aby to tady nevyzmívalo tak pesimicky, já si myslím, že s tím Čezem, že ten už trochu pochopil, že prostě to Německo udává ten směr a snaží se jako zachránit sám sebe. A to je podle mě ten důvod, proč koupil ten celý baterii třeba. A proč dostal to výjimku? Proč dostal výjimku, samozřejmě nevím, ale tak na druhé straně je to firma, která je obchodována na burze. No, ty firmy musí určitý věci zveřejňovat. Tak to samozřejmě zveřejňovat. A Čes už vůbec nic. Čes má totální výjimku. To už je zase velký, že je to i kontrola z NKU, která tam nemůže probíhat. Jo, pořád ten tlak tam je, i když ty některý pozitivní. Tak to jsou samozřejmě asi jako tlaky se ochraňovat, ale myslím, že to Čes mohl krás. No to je možný, ale Čes si sám spočítal, že vlastně tu jedenou elektrárnu bez státní podpory nepostaví. A v momentě, kdy mu na to nikdo nekejde, tak ta věc nebude. Ale opravdu, si myslím, že už i ten Čes se snaží jako chytit se z té vlny té elektrické proměny. Tak proč počítáte, proč chcete to vyřešit? Za to může nastavení energetický regulační úřad. Tak pravda je, že Čes koupil, že jo, ty v Rámsku ty velké solární elektrárny, takže Čes má tu solární energii, za Honza Zeman chtěl. Pokud někdo trošku děláte v samosprávě, tak víte, jaké horor jsou veřejné zakázky, zvláště těch dělských zákonů, co máme, když řeknu velice stručně. Pokud má firma vytvářet zisk a třeba společnost je povinna ze zákona, jo, občanskýho, nebo obchodního, a má všechny svoje zveřejňovat, tak má takovou vidu konkurenci, je poté ztracená, to je klasický pěkný český drah, jako, jo, která by měla být pátelní naší ekologické dopravy, ale jako jsou doušeny mimo je takovouto povinností, protože oni než to udělají, třikrát si jim odvolají, tak konkurence je dávno přetrumpne, jo, protože je mnohem rychlejší, ona žádný veřejný výdrojí se dělat nemusí. Jo. Tady je spíš problém jiným, že to měli všechny státní podniky, které komerčně pracují na určitém zisku. Možná s výjimkou některých jsou v infrastruktuře, aby se dobře představit, že by to mohlo být mější, tak jsou v podstatě ztracení, pokud tu výjimku nedostali. Jo. Mluví jako rovný podmínka, ovšem jsou to překlady nerovný podmínky a nejen ty informační. Takže je to tak. Já bych měl otázku k tomu, proč
vy srovnáváte nás s Německem. Protože to je docela jiná společnost, pořád ještě. V Německu to funguje a Němci se na nás dívají vždycky s otevřenými ústy, co se tady ještě děje, vůbec tím nerozumí. Kdybyste to srovnali s podobnými státy, jako jsme měli postbolševickými, chápu, že tady vznikl ČES, prostátní firma, která je monopolista, jakýho na západě nenajdete. A tady to je úplně všechno. Samozřejmě je to takovou energii, protože atomový reaktor si doma nějaký světlý nepostane. No, ta situace v tom postkomunistickém prostoru je taková podobná. Polsko, uhlí, obrovský zase zaměstnanost, teď tam krachuje ten úklo, ta firma státní, jo, odbory silný, takže tam je to hodně taky divoký. Maďarsko, dohoda s Putinem o stavbě nové jaderné, takže je to tady takový neslavný všude okolo. No. Ale právě proto, tím, že jsme ekonomicky navázaní na Německo, tak je prostě ideální přivázat se tam teda i tou energetikou, nebo aspoň těžit z toho, co se tam děje, a ne se tady otáčet úplně na jinou stranu. Protože tím, jak jsem ukazoval ty grafy, jak budou ty energetiky fungovat, tím se, jak zatím jsme na stejné burze elektřiny, tak pokud budeme mít úplně jiný systém, tak v podstatě se jakoby oddalujeme zase od toho jejich prostoru. V tom vidím jakoby problém, že se zase jakési budou jakoby zdi tvořit funkční jako firemní spolupráce, my si tady pojedeme, budeme mít jinou věru výzkum, jiný priority, jo, takový jako toho se mě nevím. Tady je důležitá věc jedna. Naše energetika je monopolní. Když to Německo se snaží, aby to bylo diverzifikované. Tam vznikají energetická družstva. Obce se snaží skupovat distribuční sítě ve svým okolí. To u nás není možné. To znamená, tady nás budou energetické sítě škrtit, tady nás bude furt ČES škrtit, protože on bude taky na obnovitelné zdroje. On bude na leasing dávat lidem na střechy fotovoltaické články, ale furt to bude dělat jako monopolista. To znamená, my se potřebujeme zbavit toho monopolu a dostat mezi lidi, aby si to dělali obce, aby si to dělali družstva lidí. A to bohužel zatím není. Tady sice vznikla nějaká firma, jejíž jméno teďka mě vypadlo, která se pokouší vstoupit na trh s energií, že bude zastupovat nás jako spotřebitele, že si nasmluvá třeba s tisícem lidí, že elektřinu odkoupí od nějakého superdodavatele za nějakou nižší cenu. Ale furt je to strašně málo. Dokud nerozbijeme ty monopolní struktury, tak na tom budeme blbě a nedostaneme se opravdu k podpoře obnovitelných zdrojů. Já jsem jenom k tomu chtěl říct, ono tady opravdu zastávají takové zajímavé věci. V Praze udělá se přes městskou část elektrická, burza elektrické energie nebo burza energie. Nějaká firma to dělala. Vysoutěžila prostě skutečně tu cenu, jsme měli daleko nižší. Po dvou letech, jakoby to opakovala, ale já jsem náhle zjistil, že ve skutečnosti oni už žádnou burzu nedělali a ten balík těch spotřebitelů prodali vlastně dvěma firmám. Jo, já jsem v tom, myslím, že to je to... Jedna ta firma má sobě ruského vlastníka, jen tak to zajímavost. A teďka, ale tadyhle já jsem vynechal jedna, dva a pak tři, jo? Já bych ještě k tomu chtěl říct, nelze srovnat podmínky v Německu obnovitelných zdrojů u nás. Třeba v Německu jsou čtyřikrát lepší větrné podmínky než v České republice. Jo? Já jsem třeba od roku 2000 jsem členem ekologické komise ČSSD, takže tamhle pánovi můžu povídat. Já jsem byl u toho, když se dělala fotovoltaika. Jo? A já jsem třeba navrhoval, musel jsem to dát přes pana senátora Štětinu,
do vlády panu ministru Urbanovi, že u nás je možno využít hlubinný geotermál. To jsou vrty 5 kilometrů, že jo, pod Krušnohoří, v Polabí, že jo, u Ostravy, že jo. No a pan minister mi odpověděl, že se s tím do budoucnosti nepočítá zatím, jo. Tam jde třeba o to, u nás nejsou takové podmínky na geotermál jako na Islandu, jo, ale lze udělat vrt, do kterého se vhání voda, jo, a z těch vrtů je několik a z toho druhého vrtu ta voda vytéká horka. Jo. Vy můžete tuto horkou vodu použít třeba před odhřevu destilované vody v uhelných elektrárnách, nebo můžete ji použít tím, že ji přihřejete tu destilovanou přihřátou plynem, plynovými hořákama a vznikne vám malá elektrárna kondenzační. Jo. Tady ta kondenzační elektrárna, pak z toho je odpadní ta vychlazená vlažná voda, která se dá použít třeba na zalívání skleníků. Jo. No samozřejmě tohleto je daleko efektivnější než fotovoltaika, než baterie, jo, na fotovoltaiku. No je to levnější. No ČES to neudělá z jednoho důvodu. Domluvili jsme se s panem Štětinou, protože je zainteresovaný na těžbě hnědého uhlí. Ty prolomit limity, jo, tímhle tím by se ušetřilo, kdyby se dělal předohřev geotermálem, tak by se ušetřilo uhlí a už by se neprodávalo. Jo, takže to je monopol ČESu. Takže Anička Pášková tam? No já jenom mám takový dotaz, jak je možné, že žádný z poslanců nezastává skutečně zelené názory a že nemá nikdo, myslím, že by pomohlo, kdyby někdo měl skutečně zázemí informační. Já vyčítám dodnes Bursíkovi, že nežval, protože ten věděl, co se děje. Já jsem to věděla jako kantor monitoringu životního prostředí, jako fyzikální chemik jsem přesně věděla, co se děje se solárními systémy, když najednou všechny schůze a všechny meetingy byly narvaný solárníkama. To věděl Bursík a nežval. Věděl, co, k čemu se chystal. Není nikdo v parlamentu, kdo by řval proti zrůdnostem, který se dějí i dodnes. Teď nejnovější novinka je, že od včerejška když si měníte plynový kotel, tak si musíte koupit kondenzační. Ušetříte tím 15% zemního plynu, vaše náklady budou místo 20 tisíc 120 tisíc. To prošlo bez jakékoliv kompenzace, protože kotlíky z uhlí vám projdou, kotlík z plynu na plyn vám neprojde. Takže prochází zrůdnosti, které nejsou kompenzované, které nemyslí na lidi. A další důsledek toho je, že my nemáme střední třídu. Že díky panu Klausovi a ostatním byli socky a byli podnikatelé. A nikdo mezi tím se necítí jako střední třída, přestože jsou lidé, kteří podnikají, kteří by mohli být zodpovědní, tak se vždycky snaží někam zařadit jinam. Takže nechtějí být socka, takže chtějí být s těmi vládnoucími a nikdo tím pádem se nikdo neozývá jako v Německu. Chybí tady střední třída, která by si toho byla vědoma. No to je ale přesně ta statistika, kterou jsem říkal já. Já nevím přesně tu statistiku českou, ale prostě tady přibližně 80% trhu jsou velké firmy a 20% malé a to Německo je to obráceně. To veliké Německo má daleko víc malých firm. A prostě drží tu rodinnou tradici. To je i problém, prostě tady lidi zrestituují barák, provozují ho chvíli třeba jako penzion, pak vydělají, koupí si barák jinde a pronajmou ten barák a pak už to zase má někdo, kdo ten nemá vztah. Jo. To je bohužel, byl dotaz tady. Ne, to nebyl dotaz, já tady jste říkali, tady, jak v Německu jsou nějaké, jak jsou tady nějaké firmy, nějaké pokusy o to jako pronajmout si vlastně pro víc lidí. Proč bys to taky říkal, že já vím, že já vím v Německu, že nejdu tak třeba rok, tam právě taková nějaká firma se prošla, byla tím, že to byl celý podvod. Já jsem se s ním původně chtěl taky nějak přihlásit jako normální spotřebitel,
nějaký lidi odtamte zavřeli, takže ono to v Německu taky není všechno taková superstandace. Gaudeři jsou všude docela vojné počtu. Energetické outteam to už tady trvá několik let, je to poměrně běžný, že to organizují obce a myslím si, že to funguje až na nějaký akce si poměrně dobře. No, já jsem se prostě s tím dělal 70 let. A ještě možná přenosím si tím třeba Praha vlastní, svojím vlastním přenosovou sítí. Velké části, které je z Prahy, části, tak se nalazí Praha. Aha, dva dotazy vzadu tam. Elektrárně, ale mi řekl něco, čím jsem nemohla uvěřit, ale pak jsem si to i kontrolovala na tom regulačním úřadě na stránkách, takže je to pravda, že když se vám porouchají panely, co se samozřejmě děje, že jo, celkem rychle, tak že nyní je nějaká, nevím, jestli zákon nebo vyhláška, že musí tam dát vlastně úplně přesně ten samý výkon a že už vlastně ten samý výkon se nevyrábí, takže oni jsou jakoby kleští, že nemůžou ani jakoby obnovovat ten výkon té své elektrárny, protože ne, si nemůžou dokupovat. Je to prodávka nebo je to nějaký nesmysl? To není za těch podmínek výborných. To jsem určitě dávat, to jsem tady opravdu životě neslyšel, to jsem asi můžu, ale jako už vůbec nevěřím tomu, že byste mohla nahradit něco stejným výkonem, protože dneska ta regulace je tak dokonalá, že můžete prostě z čeho dělat cokoliv. Ano, mně právě bylo řečeno, že ten problém je, že ten výkon se vlastně nesmí zvednout, takže tak jsem se ptala, a to nemůžu dát prostě třeba jeden místo dvou, nebo něco takového, to je prostě problém. Ale ten majitel je právě Němec a já mám pocit, že ho tady někdo třeba tahá za nos, tak proto se ptám. A není to navázané na to, aby byla vlastně udržená ta dotace? Kolem tohohle byla velká debata právě při schvalování energetického zákona. Já úplně přesně detaily nevím, ale můžu vám dát kontakt na tu asociaci fotovoltaickou, která hodně kolem toho lobovala, ale tam je ta logika, aby prostě, když dneska panely jsou za pětinu původní ceny, aby to, že ho nenavyšovali a nenavyšovali si teda ty výnosy, které jsou vlastně obrovský, 12 korun za kilowatthodinu a vy to můžete během pár let obměnit. To se ono se těžko, ale jasně nějaká logika by tam měla být aspoň o stejném výkonu nebo maximálně na stejném. Když tak já vám dám. Jasně, ale tak pokud ta fotovoltaická energetická dodrží tu nasmlouvanou nějakou ten celkový výkon, tak přece by to neměl být problém. Že tam jde taky kapacitu právě tak třeba zvýšit. Oni ty panely jsou čím dál lepší a je snadná prostě, aby... Jasně, dobře. To všechno dobře. Jenom taková vstupka, že jsem ke zdanění těžby uhlí. To, když jsem to tady zjistil, 0,7% platí těžaři. A teďka třeba, jako ty politický landšaft, jako politický, jako to jako tak vypadá. Jako 0,5 platí z povrchu uhlí těžby a 0,5 z povrchu. No ale když se to sníží tím, že s odpočtama dostanou se prostě pod jedničku bez problému. Ale takhle, třeba pan Špidla v únoru říkal, že už to má s panem Babišem dohodnutý, že teda se to zvedne na 10%. Mám ve svým příspěvku. A pak to pár měsíců bylo ticho a pak jsem náhodou, já si čete pouštím jenom bez zvuku a čte si čete 24 a tam si čtu, pak se to asi vypnu. A tam bylo napsáno, tam skutečně byla poznámka, že těžaři dali nabídku vládě, takže asi 5 lidí nebo 15, nevím co, nám všem tady dali nabídku, že dobrovolně, tak bylo napsáno dobrovolně, zdvojnásobí svoji daň z těžby. A tam nebylo napsáno, že z 0,7 na 1,4. Jo. I když jako třeba to je o jednu potenci a mnohokrát jako míň než prostě, že asi 20 milionů denně je dar, jo, prostě ty české vlády, ty politiky. A pak jsem se s panem Špidlou mluvil nedávno a tak jsem se jako
se ho ptal teda jako kdy už teda těch 10 a tohle. Jo, teďka, pak tam bylo napsáno, že teda, že te těžeři to teda nabídli zbojnásobně a pak to vláda odročila. A Babiš přes, teda, přes toho pan Špidla tak řekl, že to nedokáže. Že to nedokážu vlastně procpat, jo? Tak ale prosímte, jako co to tady ještě, jakže ta demokracie a ty protikorupční základy, tak vydejte si prostě, ještě to tady nejste tak daleko, abyste prostě. Prostě ta chamtivost chorobná, že jo, chorobná toho pomoci, to je prostě náš problém. Protikorupční zákony, to si myslím, že je největší problém, který tady prostě téměř neexistuje. Já bych jenom k tomuhle udělal menší opravu, protože to není daň. Ten nerost, to znamená to uhlí, je v majetku státu a to je jenom to je poplatek, vlastně to za to platí ten, kdo to těží, tak k tomu státu odvádí, jako kupuje si to od toho státu vlastně za tuhle směšnou cenu. Tedy od nás všech. Ano, tedy od nás všech, tak. Já teďka můžu mluvit. Teďka jsou mikrolovění lidí, můžu k tomu pochopitelně, protože jo, to je taková, je to tady těžké. To je těžké. Tak to je právě ta informace teď, ale třeba ta změna těch energií, nebo jsme tady řekli, něco tady, to je prostě, jako v tom Německu, v tom Rakousku vůbec, jo, to je starost těch lidí tam, všech, jak to tady prostě píšu, tam třeba, když udělali třeba v tom Kentnu, tam je 130 těch obcí, oni 120 navštívili a ve 120 obcích jako se ty lidi připojili, že ve všech 120, které navštívili, ty lidi začali říkat, jak to tam teda budou dělat, aby do těch 10 let byli bez těch fosilních. Protože to je skutečně, protože to je demokracie, zdemokratizování, že my tady si po těch komunistické době dost dobře neumíte představit, že, nebo neumíme, že nemusíme být bez těch obrovských, jako těch oligopolů, že to skutečně může být každýho jedince ta věc, ty energie, to je těžký, jo, to je prostě proces, to je duchovní paradigma, když se tomu odporně říká, to znamená, že jo, jak říká Einstein, změnit prostě nějaký předpokladatý název je jednodušší než, nebo je těžší než rozštěpit atom, že jo, říká, tak to je tady skutečně, a protože tady není ta informovanost, tak já právě to kreslím, a budu vizualizovat a zkusím to dát do knih a do internetu. Já jenom k tomuhle tomu ještě dál dotazy, ale to, co tam na začátku někde těch dotazů řekla tamhle slečna vzadu, to je hrozně podstatný. My si tady opravdu zase povídáme někdo, koho to zajímá. A je to i další ty environmentální problémy a opravdu to neumíme prosadit dál a jako to je taky ta specialita toho Česka. Že prostě a když někdo nám poradí, a budeme hrozně rádi, jako já to nevím. Tak a teďka byly dotazy tam. Já jako spíš než dotazy bych se pokusil na nějaký tady dotazy odpovědět, protože otázky, které byly vznesené, nebyly odpovězeny. Jeden se týkal těch informací, proč se tady u nás tak málo mluví o obnovitelných zdrojích, proč je to o nich tak málo slyšet. Jeden z faktorů, říkám, že to je nejpodstatnější, ale ještě nezazněl, jak je ten, že třeba je u nás ústav jaderného výzkumu, je u nás několik vysokých škol zaměřených na jaderné zdroje a jadernou energetiku. Neexistuje tady zatím povinná podobná vzdělávací instituce na obnovitelnou energii. Takže i když se bavíme v kontextu výzkumníků a na školách, tak to jsou pořád lidi, kteří tady ten obor zkoumají při nějakém jiném oboru. A že tady byla vysloveně fakulta na obnovitelné zdroje, tak je to jeden z aspektů, které tady s tím jako proce souvisí. Potom další aspekt je, jak tady zmínil pan, o tom, že levnější je geotermální energie než fotovoltaická. Záleží o měřítku, v jakém se bavíme. Pokud byste měl určit nejmenší částku, za kterou vyrobíte první kilowatthodinu z geotermální elektrárny, tak máte mnohonásobně vyšší částku než u fotovoltaických panelů. Že pokud se bavíme o tom, že se třeba země třetího světa nebo jednotliví spotřebitelé pořídí fotovoltaickou elektrárnu, tak to je daleko spíš pravděpodobné, než že si postaví geotermál. A na třetice, co se týče politiky, tak zde podle mě byla přesouzena poněkud politická role politikům z roku 2005 z komunistů a z ČSSD, kdy oni stanovili ten zlý fotovoltaický zákon, na který bychom měli jít za tohle rozbít hubu. Tak
v roce 2005, oni když to něco schválili, tak pravděpodobně ještě neměli tušení, k čemu to povede. Je daleko renovovanější instituce, než byli politici ČSSD a komunistů. Odhadovali daleko skromnější odhady obnovitelných zdrojů a jejich vývoje. Takže v tu dobu, kdy oni stanovili tento zákon po podpoře obnovitelných zdrojů, byla ještě fotovoltaika velmi drahá a ta přisouzená podpora byla naprosto adekvátní. Občas se to schvalováno na zelené, taky tady zaznělo, proč Bursík v tu dobu neřval, protože Bursík v tu dobu ještě vůbec nebyl v parlamentu. Ale tam totiž tam v tom zákoně to máte pravdu, ale v tom zákoně bylo nastavené, že se může ročně snížit ta podpora jenom o 5%. A to ty strany dva roky blokovaly. Německo to stihlo snížit několikrát za rok tu podporu. No, v těch letech. A tady to bylo v roce 90, no, a ty politici to dva roky blokovali tohle. A to už jenom ty politici, kdo schválili v roce 2005. Nebo to, jestli se bavíme o zákonu, anebo o té změně, která schvalování tam byla dodatečně dodaná. Ten zákon samozřejmě vyšel ze zelených a v té době byl naprosto v pořádku. Ale ten důsledek, který to má, je ta změna, že ta cena výkupní bude trvalá a blokovaná na 20 let. A to v tom původním zákoně samozřejmě nebylo. To bylo 2008. Můžete tady se podívat, prosím, co jsem tady nakreslil velmi schematicky. To červený, to je prostě výkupní cena v Německu, tak jak je stanovená vždycky rok po roce. Ta se mění prostě nějakým predikovatelným způsobem. Jo? A když to tady u nás prostě to šlo nahoru, pak dolů, pak ještě jednou tady nahoru, já úplně přesně nevím, už to ještě zpracovává. A to není samozřejmě obsahem toho zákonu, že jo, to je obsahem vyhlášky. Já jsem jenom chtěla v podstatě tady reagovat na kolegyni, která znesla ten problém té angažovanosti, informovanosti, protože a ty taky konec konců to je docela základ, jo, protože to je přesně to, co nám chybí, co kolegové, že ještě ta zralost tady úplně není ty občanské společnosti, že by lidi se informovali, ale na druhou stranu přeci jenom téměř každý ví, že v podstatě Uho Bareni a tak dál, v podstatě s naším majetkem nebo s majetkem tohoto státu nakládají téměř zadarmo a všichni na to koukáme, takže je to otázka taky toho, nakolik se ty věci připustíme a uvědomujeme, protože jsme natolik zvyklí na ně a v podstatě jsme se tom narodili, že nás ani nenapadlo nikdy, že je něco špatně, nebo nikdy se o tom takto nehovořilo. Takže si myslím, že je to jedna věc informovanosti už ve školách, pořád se vlastně hovoří třeba o tom principu nebo o tom systému ekosystémových služeb. Ta metoda taky existuje, v podstatě u každé energie existují, jsou to v podstatě ekosystémové služby. Když čerpáte nějaký energetický zdroj, tak je to ekosystémová služba. Kdo se tohle pokusil lidem vysvětlovat ve školách, aby si byli vědomi, že někdo čerpá jejich ekosystémové služby, že to má nějakou cenu? To znamená, my co neděláme, že nemáme pořádné informace a potom nevyžadujeme od našich volených zástupců, aby oni nějakým způsobem to přetavili v nějakou reálnou politiku. My je prostě necháme být. No a pak se nemůžeme divit, že pokud jako občanská společnost nevystupujeme, netlačíme naše politiky a volené zástupce k nějakým konkrétním kroku, tak oni dokud nemusí takovou narukovat těm největším firmám. To práci, no. Ne, prostě vláda samozřejmě jde na ruku těm nejmocnějším firmám, to tak je a bude všude. Dokud společnost ji nebude tlačit, ty politiky silněji, než jsou ty prachy tady těchto oligopolistů. No, já chci říct, že to vyžaduje práci od každého, kdo je nespokojen, že jo, ale málo kdo stane. Je to pohodlnost a znalost určitě. Snažíme se tady o to jako v rámci služeb už 23 let, ale zřejmě to neumíme. No právě já se vracím k té střední třídě a k tomu, já jsem o tom tak někdy mě to tak napadlo, v podstatě jako, jakoby, teď použiju to slovo elity, jo? Ono se říká elity národa to mají někam táhnout, ale pokud ty opravdové elity nebo ty podnikatelské elity mají svoje starosti, nebo ty intelektuální elity, já nevím, no, nemůžem pochytit po nich všecko. Ale myslím si, že elita v tom širším slova smyslu je každý z té střední třídy, kdo
má, je trošku zabezpečen tak, že tady třeba může sedět. Jo. A to vlastně sebou už pak nese jakoby uvědomit si tu povinnost teda dělat něco pro tu společnost. Teď to teda možná zní tak jako to, ale mě to taky dlouho trvalo si to jako uvědomit, že vlastně to, tohle postavení v té střední třídě už jako sebou nese vlastně fakt povinnost se jako na to nějak podělat, že to za nás tak jako nikdo neudělal. Jenom, že je nás strašně málo. Tak, ale není. Tak existují prostě kampaně, jakoby proti kampaně, že akorát, že ta moc těch organizací, co to dělají, jako Spůš nebo Luha, nebo já nevím, kdo všechno se tímhle zabývá, tak je proti například ČSU, že jo, strašně malá. Ty prostředky jsou omezené, ale existují lidi, kteří se tím zabývají profesionálně, aby tu formu hodnotu nějak šířili a dělali nějaký protipol. Abych jenom chtěla odklidnit, že se tady všichni znají, to je ve všech činnostech. Já jsem teď absolvovala spoustu debat na téma protipol, tam se potkáváme pořád to samé. To je všechno stejné. Tento zákon je způsobem nevládní ekologie energetici a jak si přesvědčili některé poslance, aby ho prosadili s tím, že dělají dobrou věc. To nebyl jak omyl, nevím, jestli si to omyl byl vědomý, nebo to nevím. Ale jako dá tam princip, že ho se stanoví cena těch nejdražších a ta se dlouho dobu zafixuje, aby se mu to velice málo snižovat. To byl zločin, který svědčil o tom, že je na to ta poplatný liberální ekonomii, což je prakticky ideologie nikoli nemají společného. Ale pak byla ještě jedna věc, že ono samozřejmě se původně nikdo tušil, jak jich to půjde, jo, dolů, tak je ta potom ta jika. Ale jak si ono šla a nedělalo se nic, byli to oni, kteří to hájili, nevím, teď za jakými zde zjištění zájmy nebo zubosti, a ne, jo, takový ty falešný profesní cti. No a výsledku, ten, jaké je. A co ještě asi dále špatný, že tyto ekologenergici pořád tady to je svatý, a pak jsem se divit, že mám národ za blbce a že mnozí nesnáší a někdy třeba i napadají. Ono se jim rozeřit, protože prošustrovat 400 nebo 1000 miliard korun ve prospěch solárních baronů, podotýkám v rozhodující části, nikoliv obnovitelných zdrojů energie, to je zločin. Jeden z mnoha, který se této společnosti, toto jsme se ptali a to by se měli uvědomit. Ovšem, oni mají za to, že to je svatý a podle NGO, ono to je právě často velice smíšená, nikoliv černo bílá. Já tady se ještě hlásím, abych pomohl to dal. Já bych jako k tomu Honzovi, ale Honzo, to, co teďka bylo řečeno, je přesně to. Tady bylo řečeno 1000 miliard. Ale poněkud se nerozlišilo zase, že ne malá část z toho je podpora užitečná. A ta, která velice se jako smíchala užitečná podpora a podpora, která jde do kapsy, ale spočítá se to všechno a pak se to přesně jako propaganda jde proti solární energetice. Tady si ještě svý doptal. No, já jsem jen chtěla, že tady xkrát padlo jaksi obvinění ČEZu. Souhlasím samozřejmě, že jo. A jde o to, že se, jestli jsem to správně pochopila, chystá další řadu akcí, které budou tajné vlastně. A protože je evidentní, že to zase budou nějaký podrazy toho typu, jako byly s tou solární energií, tak myslím, že začne vlastně, a něco, co můžeme ovlivnit, je trvat na tom, aby se dodržovaly zákony pro všechny. Když už dá strašnou práci prosadit, aby ty smlouvy byly veřejné, tak to má platit pro všechny. Je nějaký způsob, jak tomu zabránit, aby teda ten ČEZ to mohl dělat pod pokličkou, protože všichni tušíme, že to zase v tom budou nějaký podrazy. Chodíte do řady, tady slyším ty panelisty, že chodí do řady různých komisí a toho. Je možno to nějak ovlivnit, aby platilo skutečně to, co se podaří, jakž tak, s čím bychom souhlasili v tom parlamentu, aby to opravdu platilo pro všechny. Já
si teda myslím, že nemáme jedinou možnost, že tam chodí do komisí, tak oni nám třeba ani dají slovo. Já tu zkušenost taky mám. Jen usílám do parlamentu zvláštní organizaci velmi často prostě takovou rozkladovou zprávu o tom, jak to vypadá. Dostanu 3-4 odpovědi, 3-4 z těch 200 nebo 280 poslanců a senátorů. Děkujeme, vážený pane, za zaslaný materiál, tečka, konec. My máme podle mě rozhodnutí jednu možnost dát to představnímu soudu. Přesně. A jestli byste nějak se na tom dohodli, tak byste mohli si udělat nějakou skupinu. To je rozhodně zajímavý nápad. Nejsem právník, ale třeba by, je to určitě zajímavý nápad a minimálně jako propagace. Je, ještě dotaz, já si myslím, že bychom už pomalu skončili. Mohu mi jenom dvě malé, ale obecné kritické připomínky. Já jsem elektrikář, ale vadí mi, že se bavíme tady v zásadě nebo v elektrice a přitom je nám známo, že spotřeba energie v Česku ve formě elektrické je zhruba třetina až čtvrtina. A to ostatní nám uchází jako mimo. Necháváme ve vzduchu a druhý bod je ten, že decentralice je prýma věc. A mluvíme, že si to každý může na ten svůj baráček naletit a bude žít samostatně. Prosím vás, kolik lidí tuto možnost má, aby měli svůj baráček a nebytný v paneláku, kde se to obočeně nedá dost dobře realizovat. V České republice bydlí v rodinných domcích tuším 70% obyvatel, takže... No a tak jsou sdružení nájemníků, jsou sdružení nájemníků, pak jsou zase sdružení nájemníků a v nájemných bytech dneska bydlí dost malé procento lidí. Takže to není zase tak. A pořád ještě je možnost, která těm solárním systémům nebo dalším energetickým systémům dá má výhodu toho polštáře, když teda není úplně samostatný, ale je stále připojený do té sítě, ale tu síť využívá jako polštář vlastně pro ty výkyvy. Já se zeptám na vás, jestli si někdo spočítali, kdyby hypoteticky byly všechny osobní auta na elektromobily, kdyby to byly všechny elektromobily, kolikrát víc by ČES musel vyrábět, nebo kolikrát víc by jsme tady museli vyrábět elektřinu? Asi 20% by to bylo v Německu. No, ani ne. Či tady, já jsem to teda spočítal kolikrát si a vyšlo mi, že to je to, co vyvážíme. Kdyby bylo 100% elektromobilita? 100% elektromobilita na osobních autech, to nákladní nemám představu. Ale to bude méně, že to budete na ty ano, nejsou to zásadní čísla, jo, tak si je málo. Je to málo, jasně. To, co vyvážíme, by stačilo, podle mého počtu dokonce dvakrát. Jo, by to stačilo na všechny osobní elektromobily. Podle teda tý miliáže, která se uvádí a podle počtu, který tady je jednoduchá točná. Ano, to bylo, tak jestli jste viděli, já už to někdy rychle nenajdu, ale ten Lukáš Hrečka ukazoval ten graf vlastně podílu těch jednotlivých energií a tam bylo vidět prostě elektřina, teplo a pak ta doprava byla vlastně malá, jo? Takže přesně ten graf to ukazoval. Honzo ještě, a já myslím, že je to tak zpět. Takhle doprava u nás posílá asi 25% energie, ovšem je to veškerá doprava, včetně letadel, lodí, elektrických vlaků, a ještě jsem něco zapomněl. Jo? Takže ty na ropný paliv, respektive výbušní motory, to je tak asi 22-23%, takže z toho můžete být ovšem varu před rozlišováním spotřeby celkový od příjmy, jo. Ale to, co spotřebujete, je to tak ještě musíte někde vytěžit, pracovat, distribuovat a podobně, což taky, že je určitý množství energie. Tak chtěl jsem ještě k té podpoře těch obnovitelných elektřin. Když se podíváte na výsledky elektrického výběru, tak to nejde, že tři čtvrtě dostává fotovoltaika 80%, tak ale nejde, dimenzi to je. Tudíž je tam ještě zpětná část nákladů na distribuční sítě a je rozvracená tím do jistý míry. Takže jako zeříct zhruba tolik, že dvě třetiny nejde z těch podporíš na solární barony a to jsem ještě myslím jiné než všechno. Takže já bych už uzavřel dotazy. Zase příště, aby jsme si nechali něco na příště. Ještě je tady jedna pozvánka, já tady vám neposílám pozvánku, ale registraci na
stužovou konferenci, tedy, tak to občas vypadá diskuze o životním prostředí, ale teda tohle byla jednostranná. Naše energetická sekce za 14 dní 20. října v 17 hodin bude na magistrátě debata právě s panem Hanslianem z Ústavu fyziky atmosféry právě o větrné energetice, o tom potenciálu, problém, jak cena. Zase bude stránka, kde budou ty prezentace a bude tam ten zbytek toho záznamu, když mě přišla pamětivá karta. Takže bohužel tam nebudou ty prezentace samotné, ale bude to tam a bude tam i ta pozvánka, normálně www.vestus.cz. A těšíme se příště, abychom se pobavili o trendech environmentálního práva. Děkuji, na shledanou, dobrou noc. Já jsem za kartu omlouvám, protože jsem dělala na radě vládě na výboru pro udržitelný rozvoj.